Tuto krajinu jsme na krátký okamžik našich životů zdědili po předcích a brzy ji odevzdáme potomkům. Je jako prastarý žaltář, jeho stránky byly neustále smazávány a znovu přepisovány. Pokusme se nahlédnout do odvrácené tváře krajiny, plné pradávných ozvěn i naléhavého šepotu stínu. Hledejme zašlé stopy poselství, mířící k nám z hlubin věku. Stojíme na vrcholu Plešivce u Hostomic. Tato hora má v Brdech výjimečné postavení. Zřetelně totiž vystupuje z hlavního horského pásma. Snad proto byla odedávna vyhledávaným obětištěm i sídlištěm. Nalezneme tu dosud valy jednoho z nejrozsáhlejších hradišť v Čechách. Tato hora je však také opředena řadou podivuhodných pověstí. Místní tradice vypráví, že v kamenných slujích nedalekého vrchu, kde si sídlil drak a pravidelně odtud létal sem na Plešiveckou velkou skálu. Občas usedal i na střechy stavení v obci Jince, ležící pod Plešivcem. Pověst dodává, že za letu ostře pískal. Draci se v lidské obrazotvornosti usadili už dávno. Můžeme se s nimi setkat v různých kulturách, takřka na celém světě. Zatímco na Dálném východě představovali a zosobňovali nebeskou moc, na západě symbolizovali zlo, démonické a podzemní síly. Drak hlídal ukryté poklady a aby bylo možné se jich zmocnit, musel být zabit. V antické mytologii strážil zlaté rouno a zahradu Hesperidek. Neustále střídání ročních dob v přírodě bývalo také spojováno se zjevením draka. Toto obnovování sil, pociťované zvláště na jaře, symbolicky souvisí s východem a se zelenou barvou. Stačí si připomenout den svatého Jiří, hrdiny, který svedl slavný zápas s drakem. Svědců v svátek naše pranostiky spojují s prvým jarním objevením hadů a štírů. Drak ovšem nebydlí pouze ve skalách, ale také na obloze. Dračí hlava a dračí ohon, to jsou názvy průsečíků, dráhy luny a slunce, symbolický drak, který pohlcuje slunce nebo lunu a tím působí zatmění. Boj hrdiny s drakem býval někdy naznačován magickými obřady zahánění zatmění. A nesmíme zapomínat, že i ostatní planety mají své dračí hlavy a dračí uzle. Podobná pověst jako na Plešivci se vypráví i o vrchu Třemšíně. Tato hora nad městečkem Rožmitálem k sobě soustřeďuje množství nejrůznějších bájí. Zdejší drak pronásledoval své oběti svinu do kruhu s ocasem ve své tlamě. Po strach širokého okolí se podařilo zabít místnímu chalupníkovi srpem, když v nestřežené chvíli přesekl jeho valící se tělo. Z obludy přitom vyteklo tolik krve, že ve všech místních studních a pramenech
dlouho prýštila krvavě zbarvená voda. Čeho vlastně mohla představa draka vzniknout? Nepochybně má velmi blízko k hadům, ale zvláště k mohutným formám primitivních ještěrů. Svědčily by o tom nepřímo i lidové báchorky, které obřádají neobvyklé lovecké trofeje. Proslulý brněnský krokodýl zavěšený v radničním průjezdu byl prý vlastně drakem, který se kdysi usadil na Slatinské skále. Zdejší vápenec vytvořil mnoho krasových dutin a tak není divu, že zítřená obraznost v nich viděla dračí doupata. Příšerná obluda naháněla strach širokému okolí a byla proto vypsána odměna na její dopadení. Slíbený obnos si vysloužil chlapík z Líšně, který do volské kůže zašil nehašené vápno a návnadu dal se žrat sani. Když drak potom vlezl do blízkého potoka uhasit žízeň, vápno se v něm začalo hasit a roztrhalo mu vnitřnosti. Bájí se, že na paměť této události si brněnští měšťané jeho kůži pověsili na radnici. Podobná pověst se vypráví i o krokodýlovi z fresky na Budýnském zámku, kterého si z cest prokazatelně přivezl pan Jan Zajíc z Házenburka v době panování císaře Rudolfa II. Co když někteří druhohorní ještěři přežili do poměrně nedávné doby? Podoba s tradičními draky je tak nápadná, že by se tím jejich představa dala snadno vysvětlit. Ale kdo ví? Možná, že ze všeho nejspíš můžeme mluvit o určitém praobrazu, který si člověk, jakožto článek ve vývojovém řetězu přírodních druhů v sobě nevědomě přenáší. Možná je to součást kolektivní planetární paměti, ozvěny mnohem starší než lidský rod. Bohuslav Balbín vypráví, že rybáři na Berounce vídali v podvečer draky a zvláštní světla, vycházející z jeskyň ležících nad řekou.